Dobrý den, moje jméno je Matěj Cihlář, dneska vám ukážu, jak založit váš YouTube kanál a pořádně si ho nastavit, ať můžete začít svoji cestu touhletou platformou. Na YouTube tvořím už přes 13 let, tohleto je moje ocenění za 100 000 odběratelů, takže vím, o čem mluvím a věřím, že i vy se z tohoto hodně naučíte. Teď už konec kecání a pojďme se podívat rovnou na to, jak založit váš YouTube kanál. Jelikož YouTube vlastní Google, tak pokud už máte Google účet, tak už máte vytvořený zároveň i YouTube účet. Pokud si ale chcete vytvořit nový Google účet nebo ještě nemáte, tak stačí jít na webovou stránku google.com a tady vpravo nahoře si kliknout na tlačítko přihlásit se a zde vytvořit účet. Pro osobní použití nebo pracovní použití je to skoro jedno, já bych v každém případě dával vždycky osobní, i kdybych to měl pro pracovní účely. Vyplníte tady krátkou registraci, napíšete jméno a příjmení. Vlastně příjmení ani nemusíte, stačí vám křestní jméno, datum narození, kliknete si, že chcete vytvořit i adresu Gmailu, ono se vás to zeptá zhruba, jaký Gmail budete chtít, takže já tady zkusím například matejcihlartest@gmail.com, to ke každému Google účtu prostě hold musíte takhle vytvořit, zadáte si tady svoje heslo, můžete si ho naplánovat jakýkoliv chcete. Zeptá se vás to, jestli chcete přidat adresu pro obnovení, to teďka dělat nemusím, to je jenom kdybyste ztratili přístup k vašemu účtu, ale rozhodně to doporučuji. Já to tady přeskočím, stejně tak se vás to zeptá na telefonní číslo, můžete přeskočit a vznikne vám nový účet matejcihlartest@gmail.com podle informací, které se tam zadali. Dál si vyberu výběr v jednom kroku, další, odmítnu vše, nepotřebuji žádný cookies, potvrdím. Zkrátka to proklikáte jako každá jiná registrace a teď už byste se měli dostat do vašeho klasického Google účtu. Jakmile tam jste, máte registraci hotovou, můžete jít na YouTube a zde se stačí přihlásit pomocí vašeho nově vytvořeného Google účtu. Rovnou vás se tam hodí, akorát vám tady budou vyskakovat spousta dalších oken. Některé služby Google nejsou propojeny, jo, zeptejte se mě na týden nebo zkontrolovat volby, dáme si zkontrolovat volby, dejme tomu propojit. Je to úplně jedno, hlavně ať nás to už neotravuje. Já jsem teď v anonymním režimu, abych tady neměl připojený i další účty, který normálně mám. Doporučuji vám tady kliknout si na zapnout historii, začnou se vám tady zobrazovat relevantní videa, což vždycky na YouTube chcete, aby ten algoritmus fungoval správně. No a teď se můžete dostat do svého účtu. Vpravo nahoře si rozkliknu svoji profilovku, máte tady možnost vytvořit kanál, případně přepnout účet, pokud jich máte víc, přidat účet, zobrazit všechny kanály, můžeme si zobrazit všechny kanály, vidíte, že máme jenom tento, žádný kanál. Kliknu zde, vytvořit kanál a nějak si ho pojmenuju, takže můj kanál se bude jmenovat Matěj Test a popisovač je vaše vlastně přezdívka, podle které váš kanál taky půjde vyhledávat, takže to může být třeba Matěj Test, důležitý, aby vám to tady dalo 5. Jako profilovku nemusíte vymýšlet vůbec nic složitýho, doporučuji tam dát třeba vaši fotku nebo nějakou jednoduchou ikonku, jakýkoliv obrázek, který tam nahrajete z počítače. Mají tady nějakou databázi jejich vlastních ikonek, který tam můžete dát. Já si nahraju něco svého. Tak, můžu tam zkusit nahrát třeba tuto fotku. Nehledal jsem žádnou profilovku, prostě jenom takhle něco velice jednoduchého. Můžu to přiblížit kolečkem myši, jak to nazoomovat, nastavit si to tak, jak to chci, oříznout případně. A tak to bych měl mít hotovou profilovku, nějak ať se mi líbí, takhle. Hotovo, bum, profilová fotka, hotová. Vytvořit kanál. Chvíli to potrvá, načítá se tady kolečko a budu mít připravený kanál. Tak, teď si můžete všimnout, že mám profilovku vpravo nahoře už nastavenou takovou, jakou jsem tam dal. Tady se mi zatím ještě nepropsala. Zkusím dát F5, jestli se mi tady ukáže, když obnovím stránku, zatím ne, tak se na to kliknu, ono mě to hodí do studia YouTube. Když kliknete na vaši profilovku na vašem kanále, tak vás to přepojí tady sem. Občas to trvá, když změníte buď ten banner, nebo tu profilovku, než se to propíše všude na YouTube, ve všech těch míst, kde se ta profilovka zobrazuje, tak to trvá, takže se nebojte toho, že jsem jim to tam neviděl hned a vy tam třeba taky neuvidíte hned. Vidíte, že když jsem se proklikl, tak v nastavení v YouTube Studiu, tak už ji mám. YouTube Studio je takové místo, kde máte úplně všechny informace ohledně vašeho kanálu, ohledně vašich videí, všechno spravujete, monetizaci, komunitu, titulky, různý nastavení a tak dál. To je místo YouTube Studio. No a potom na YouTube tak se zobrazují všechny ty samostatné videa z pohledu diváka. YouTube Studio je nějaký to pozadí pro tvůrce a YouTube jako takovej je pro diváky. Vy můžete mezi YouTube Studiem a klasickým YouTubem jednoduše přeskakovat, že když se vpravo nahoře kliknete na váš profil, kliknete váš kanál, tak vás to hodí na normální YouTube a když půjdu zase sem, doprava nahoru,
Otevře se mi tohleto menu a můžu si kliknout na Studio YouTube a připojí mě to do mého studia. Tady vidíte všechny analytiky, vidíte, kolik máte aktuálně odběratelů, vidíte, kolik máte zhlédnutí za poslední 28 dnů, dobu sledování, vaše nejlepší videa, nějaké nejnovější komentáře, tady vám to bude dávat ještě i doporučení od YouTube, jaké jsou třeba novinky na té platformě a tak dál. To jinak najdete i v mém newsletteru, do kterého už jste pravděpodobně stejně připojení. Pokud by vám nevyhovoval světlý režim, můžete si tady změnit na tmavý, světlý, zase vpravo nahoře v tomto nastavení. První věci, které doporučuji nastavit po tom, co vytvoříte kanál a jste v této fázi. Vlevo dole pod mojí kamerou, kterou jsem teď skryl, tak najdete kolečko nastavení. Na to klikněte a tady si změňte hned vaši měnu. Pokud samozřejmě netvoříte kanál v nějakém cizím jazyce a chtěli byste tady z nějakého důvodu mít jinou měnu, tak si zde nastavíte CZK, českou korunu, uložit. Tady je to tak hloupě vymyšlený, že když kliknu uložit, tak se to zavře a teď to budu chtít znova otevřít. Potom jdu do kolonky kanál a vybírám tady zemi pobytu, tohle to pomáhá při cílení a taky se to bude pomáhat YouTube zkrátka rozumět tomu, co jste za kanál, což je poměrně dost důležitý, takže si najdete Česko nebo třeba Slovensko, dáte si Česko. Já ještě tady doporučuji ke kanálu napsat si klíčová slova, čím se budete zabývat na vašem kanále, takže nevím, kdyby to bylo zahradnictví, tak si tady můžete napsat zahrádkářství, zahradník, jak pečovat o zahradu, rady pro zahrádkáře a různé takovéhle věci oddělené čárkou. Uložit, tím je nastavená další hlavní věc. Potom tady v tomto panelu vlevo kliknete na přizpůsobení a zde máte všechno to nastavení, které se zobrazuje na vašem kanále. Takže tady máte zase své jméno, ten popisovač nebo tag, a potom nějaká zájmena, která si nemusíte přidat, nějaký popisek, kde můžete krátce napsat, o čem váš kanál je. Zabývám se tímhle a tímhle, dělám tohle a tohle, jenom si dejte pozor, ať je to relativně krátký, aby se to všechno zobrazilo na tom kanále, až další věci tam budou za 3 tečkama na rozkliknutí další, potom vám taky ukážu. Můžete tady přidat odkaz na nějaké vaše další sociální sítě nebo na váš web, přidejte si tady e-mailovou adresu, můžete si nahrát vodoznak, který se ukazuje ve videu. Nic z tohoto ale nutně není potřeba pro vás pro začátek. To, co doporučuji, je udělat si ten popis, přidat si tady, tohleto je jako vícejazyčný popisek, kdybyste chtěli dělat pro československý trh, to nemá moc význam. Jediný, co bych tady udělal, je vyplnil e-mail, vyplnil popis a to by mi stačilo. Další věc, co můžete a nemusíte na začátek dělat, je nastavit si obrázek banneru. To je to, co se zobrazí na vašem kanále tady nahoře. Teď momentálně tam nic nemám, dřív by se tam zobrazoval nějaký prázdný, docela nevkusný obrázek, teďka je to ale prázdné, což znamená, že ani není potřeba nutně tady toto dělat. Pokud byste ale chtěli, znova přizpůsobení, zde obrázek banneru, můžete sem nahrát nějakou fotku v minimálních rozměrech, které jsou zde napsané. Já doporučuji používat nějakou šablonu na vytvoření takového obrázku. Například jsem si tady našel tady tuhletu, tam má správný poměry stran, dám vám ji ke stažení dole tady pod tohleto video. Jelikož na každém zařízení tak se zobrazuje jiná část tady tohoto velkého obrázku, tak to tady máte rozdělené do různých oblastí a například ve Photoshopu, v Canvě, tak si můžete podle toho vlastně nachystat oříznutí toho vašeho banneru, aby se zobrazoval hezky přesně tak, jak chcete. Ale nemusíte to komplikovat, osobně bych tam strčil fakt jenom nějakou fotku, nebo třeba youtubeři používají takhle pár slov, nějaký jednoduchý text, můžete se podívat na vaše oblíbené kanály, co tam mají oni. Takže si to tam pojďme nahrát, kliknu si na nahrát, vyberu si tady tento obrázek, co jsem si teď stáhnul, tu šablonu, ono mi to tady ještě ukazuje vlastně to rozhraní, co kde bude vidět nebo nebude vidět, můžu si to zase nějakým způsobem oříznout, tam hotovo a teď se mi tam nahraje ten obrázek, co jsem měl. Vpravo nahoře je potřeba uložit ty změny tlačítkem publikovat. Když si teď přejdu zpátky na můj kanál, tak uvidíte, že už tady mám jak banner, tak profilovku a tady mi to píše další informace o tomto kanálu více. To je přesně ten popis, který jsem vám říkal, že si máte vyplnit. Pokud si ho nevyplníte, tak tady bude tento automatický text a to nevypadá úplně dobře. Už teď byste mohli skrze YouTube přes tlačítko vytvořit, začít nahrávat videa nebo živě vysílat. Úplně to stejné můžete udělat ve vašem YouTube studiu, když si přejdete do něj, vytvořit nahrávání videí, nový playlist, nový podcast, vysílat živě. Většinou budete dělat jenom nahrávání videí, pokud chcete živě vysílat, tak to je zase na delší povídání, budu to rozebírat ve svém kurzu YouTube Pro.
Nový playlist je jenom pro řazení videí a proto, aby YouTube dokázal ty videa lépe doporučit, a potom nový podcast. To je relativně, teď už starší funkce, ale pořád jedna z těch novějších, kde si můžete vytvořit vlastní podcast. Pojďme ještě rychle projít tento panel vlevo. Tady v tom základním panelu tak máte jenom přehled, aktuální statistiky, to je takový výchozí bod, tady se vám budou hodnotit všechny nově nahraná videa a tak podobně. Uvidíte ty komentáře a statistiky, jak už jsem říkal. V obsahu máte přehled všech vašich videí. Nahoře si můžete přepínat mezi dlouhým formátem, long form videa a nebo shorts, potom živá vysílání, tady máte playlisty, do kterých se řadí ty jednotlivá videa, podcasty a potom propagace, kdybyste si chtěli za něco platit. Tohleto ale youtubeři vůbec nepoužívají, osobní značky v většině případů taky ne. Z praxe vím, že tady tohleto jejich řazení, jak to mají, je opravdu to nejpraktičtější a nejčastěji budete vždycky ve videích, pak budete na shorts, pak občas budete v tady téhleté záložce živě, skoro vůbec nebudete v playlistech, pokud nejste vyloženě podcaster, tak nikdy nebudete v podcastech a na propagaci si ani nevzpomenete. V analýzách naleznete všechna důležitá data o vašich videích, o vašem obsahu, o divácích, co vás sledují, můžete si tady filtrovat různé YouTube trendy a tak podobně. Nebudu tady chodit do hloubky toho, jak analyzovat tahleta data, do toho jdu do hloubky ve svých jiných kurzech, které vám chci jenom ukázat, jak vytvořit ten kanál a jak začít, abyste mohli nahrávat videa. V komunitě můžete spravovat komentáře, vaše příspěvky, zmínky, pokud vás někdo zmíní ve svých videích nebo v jiných komentářích a tak dál. Titulky na kanálu prakticky vůbec řešit nebudete a proto se jim nebudu věnovat ani já. Pokud by někdo kradl vaše videa a uploadoval si je na svůj kanál, tak se vám to zobrazí tady v sekci autorská práva. Pokud vy budete porušovat nějaká autorská práva, budou vám upozornění skákat tady v tom hlavním panelu. Záležte příjmy uvidíte, jestli splňujete podmínky pro monetizaci, anebo kolik vám toho zbývá splnit, abyste je splnili a mohli jste monetizovat váš kanál. To je důležité taky zmínit, ze začátku váš kanál nebude monetizovaný, musíte nejdřív dosáhnout nějakých milníků, aby vám to povolili. Musíte si zároveň nastavit dvoufázové ověřování, které tam vytváří ještě další limity, třeba pro nahrávání videí. Tuším, že vysílat živě nemůžete, nebudete moct dávat odkazy do popisku vašich videí a tak dále, dokud si nevytvoříte to dvoufázové ověření. Ale to na vás hned vyskočí, jakmile budete chtít něco dělat, že si máte vytvořit to dvoufázové ověření a je to extrémně důležitý. Takže to dvoufázové ověření bude samozřejmě i podmínka pro monetizaci vašeho kanálu, pro nějaká členství a další funkce, které potom můžete využít k tomu, abyste zpeněžili buď vaše zhlédnutí nebo vaše diváky. Záložku přizpůsobení jsme si už ukazovali a následně tady akorát zvuková knihovna, kterou v praxi ale vůbec nikdo nepoužívá, používají se na to externí služby, případně AI, který generuje nějakou hudbu a zvukové efekty. Všichni v dnešní době zkrátka používají už audio anebo videobanky. Vlevo dole si ještě můžete projít nastavení, máte tady smlouvy, komunitní moderování, nějaké výchozí nastavení pro nahrávaná videa, pokud jich nahráváte hodně, máte vždycky podobný název nebo podobný popisek, abyste nemuseli vždycky kopírovat. Sem doporučuji vložit si popisek, který chcete mít pod každým videem a třeba ho jenom upravovat. Můžete si nastavit i nějaké štítky, podle kterých se vaše video potom bude zobrazovat, když ho lidi budou vyhledávat, pomáhá to trochu tomu SEO na YouTube. Máte tu nějaká další rozšířená nastavení, ale všechno tohleto tak se potom dělá i u každého videa individuálně. Já doufám, že se vám podařilo založit váš YouTube kanál, že jste si všechno nastavili a teď už víte, co musíte udělat pro to, abyste zveřejnili vaše první video. Pokud byste chtěli pomoct s něčím konkrétnějším, určitě mi můžete napsat na jakoukoliv sociální síť, případně mi hodit e-mail. A pokud to myslíte s YouTubem opravdu vážně a chcete z něj vymáčknout maximum, připojte se do mého programu YouTube Pro, kde vás provedu úplně vším, co jsem se naučil za 13 let natáčení na YouTube. Díky za zhlédnutí a mějte se krásně.